Bydlení pro mě dlouho nebylo prioritou. Řešil jsem kariéru, koníčky, rodinu. Přišlo to až později, tak nějak samo, přirozeně. Chtěl jsem se po práci vracet na místo, které mám rád. Místo, kde máme soukromí a cítíme se tu dobře. A ten výhled? To je bonus. Čertův vršek. Prémiové bydlení od Skanska.